bys ho viděl normálně v přírodě se jako procházet. To by bylo Hello, tak to ten. Co jsi tam chtěl dělat? Jsem hodil až snad takhle. Jak to, ona přijde strašně blízko, ale ten je. Daněk. Tamhle je druhý Daněk a tam pak jsou ještě tý, ne? Přímo jelení u nás. Slovo kočení. Nevím, z ruky žerou. Máš kaštánek, no? Lušo, jak se to? Ticho. Mio, nemá to zítěla ruka.